Na Slovensku bývá tvorivá společnost, respektive alatra, označená jako hybridná hrozba nebo sekta. Právom? Z mého pohledu bych ten výraz hrozba úplně neříkal. Podle mého názoru je to prostě příliš hodnotící termín. Co se týká toho termínu sekta, tak moderně religionistika tenhle výraz nepoužívá. My používáme takový, řekl bych, méně hodnotící termín, a to je nové, nové náboženské hnutí. A pokud se vrátím ještě k tomu, k tomu tématu té hrozby, já rozumím tomu, že společnost je znepokojená s fungování tohoto hnutí, především právě na internetu. Nicméně domnívám se, že tohle označení není úplně nutné používat. To z toho důvodu, že je běžné, že nová náboženská hnutí jsou z pohledu většinové společnosti většinou nahlížena s podezřením. Takže za mě ten termín hrozba sem nepatří. A oni předpokládají například, že v roku 2036 přijde konec světa. Mm -hmm. A Ako a proč se to podle nich má stát? To vychází ze zjištění takzvané Alatra Physics Science. Oni mají vlastní vědce, kteří uh, přišli s tím, že v, roku 2036 má dojít, v říjnu roku 2036 má dojít ke konci světa na základě řekněme, matematických výpočtů. Jak se to má stát? Oni tu představu mají naprosto přesnou. To znamená, že to uh, bude vyvrcholení určitých klimatických kataklizmát, uh, Nejvíc důkazem, jako důkaz největšího ražení považují zvýšený počet zemětřesení. Toho roku 2036 má dojít k proražení zemské půdy v Mariánském příkopu a vlastně vyvrhne vy, se magma a vlastně to bude konec toho světa, tak jak ho známe. Ale už do té doby, do toho roku 2036, podle jejich učení přijde celá řada klimatických katastrof, kterým budeme čelit. něco se má udělat už v roku 2025, což je vlastně za dva roky od teraz. Uh, ano, to, tato informace je obsažená v náboženských knihách tohoto společenství, kterých je 12. V jedné z nich se mluví o tom, že roku 2025 má být velká jaderná válka mezi mocnostmi, která bude mít taktéž katastrofický dopad na naší zemi. Oni mají takého důležitého představitele, který se volá Igor Michalovič Danilov. A vy jste už v minulosti hovorili, že uh, se skrývá na Slovensku. Ano, Igor Michalovič Danilov. Uh, podle mých zjištění se v tuhle chvíli pohybuje na Slovensku. Nejenom tedy on, je to on a ta takzvaná první skupina, to znamená jeho nejbližší spolupracovníci, uh, žena, Tatiana. Ty nejbližší. Uh, podle mých zjištění by to mělo být ve městě Dolní Kubín. Nebo v oblasti její přilehající. A on se schovává u nějakých priaznivců, alebo k tomu vlastně pomáhá existovat na Slovensku? Tady úplně přesně nevím u koho, neznám žádné konkrétní jméno. Předpokládám, že to bylo tak, že protože na Slovensku Alatra má poměrně značné množství následovníků, tak domnívám se, že jeden z nich prostě nabít svoje bydlení, případně, nevím, kancelář, něco takového. Jaké je vlastně to jeho postavení v rámci Alatry, respektive tvorivé společnosti? Co on je pro nich? On je pro nich úce. To je typická postava pro nová náboženská vnutí. Každé nové náboženské hnutí má lídra, vůdce, můžeme říct, který má určité transcendentní nebo nadpřirozené, řekneme, schopnosti. Jo? Ale pro ně, oni ho identifikují s mnoha postavami. Někdo o něm mluví jako o Mahdým, to je postava ze islámu, která um, se má zde ukázat a pomoct v dobách apokalypsy. Někdo o něm mluví jako o Archandělovi Gabrielovi. Uh, jsou tací a... Myslím si, že to budou všichni členové Alatry, kteří uh, ho identifikují s Agapitem Pečerským. To znamená, uh, dovolte se tím, kde je Agapit Pečerský. Agapit Pečerský je uh, svatý, uznávaný původně uh, Ruskou ortodoxní církví. Uh, Postupem času, nebo jak vznikla Alatra, tak Alatra ho přijala za svého svatého. Uh, to je jejich, uh, řekněme, takový nejvýznamnější svatý. A Igor Michalovič Danilov se narodil ve stejný den jako on a oni ho s ním identifikují. To znamená, že pro ně je Igor Michalovič Danilov reinkarnací, právě toho Agapita Pečerského. Pro mě jako religionistu je nejzajímavější, nejzajímavější že členové hnutí ho často považují za takzvaného souce duši. To znamená, že věří, že ve chvíli, kdy zemřou, tak tam bude čekat Igor Michalovič Danilov a ten už dá náloží s jejich posmrtným životem. On rozhodně, či půjde do pekla alebo do neba? Jednodušeně řečeno ano aké má ještě super schopnosti, okrem toho, že je omylný, jako jste povedali tamnějši. O žádných zázracích nevím, že by dělal. On, Igor Michailovič Danilov, je původně chiropraktik, který se přestěhoval do Kieva. Původně právě byl v Doněcké oblasti na Ukrajině. Podle toho, co jsem slyšel, tak je velmi šikovný právě v té chiropraktické prax, praxi a pokud vím, tak napsal i o tom knížku. Ale že bych že by členové věděli o nějakém zázraku. Neslyšel jsem nikdy takhle nikoho mluvit. Ale považuji ho za neomilného teda. Uh, teď se, bych se asi dostal do rozporu s členy. Uh, já, já, řeknu ano, považuji ho za ne neomilného, ale oni vám řeknou, že je to řadový člen společenství tvořivá společnost. A je třeba dojsetlit rozdíl mezi alatrou a tvořivou společností, protože bez toho asi to pochopení tohoto společenství nemůžeme dál předávat. Uh, Latra je původně nové náboženské hnutí z Ukrajiny, registrovalo se v roce 2010 v Kyjevě a je to, řekl bych, opravdu jako explicitně náboženské hnutí. Uh, k tomu proč, k tomu se třeba ještě dostaneme. Uh, tvořivá společnost je projekt tohoto hnutí, který pracuje se stejnými cíly jako ta původně, původně náboženská skupina, vedou ho úplně stejní lidé ale z určitých důvodů uh, se jakoby osamostatnili a vydávají se za samostatné hnutí. Pro lidi, pro kterých je přijatelnější nějaké vědecké satvařice směrování než náboženské spoločenstvo? Uh, já jsem slyšel o tom, nebo vím o tom, že přesně Alatra působila až moc nábožensky a pro celou řadu lidí uh, to bylo odpudivé z jejich pohledu, proto vznikl uh, tenhle vědecký, řekně vědecký projekt, celospolečenský projekt, oni by řekli, který, ale jak říkám, má stejné narrativy jako to hnutí. Jenom člověk, který například nikdy nepřišel do kontaktu s Alatrou, což se z něj bude většina lidí, tak vůbec nebude tušit, že zatvořilo společností něco takového, jako Alatraje. Vytvrdíte, že opis toho jejich záchranců Noma mm -hmm. sedí na Vladimíra Pučina. Mm -hmm. Proč? Protože je v knihách popsán úplně stejně jako je Vladimír Putin. Tam jako není pochyb o tom, kdo to je. No, lebo oni to spochybňují. Uh, ne, nevím o tom, že by to spochybňovali. Uh, říkají, že uh, prostě to může být kdokoliv, že je to Beletrie, a že když to sedí na, na Putina, tak to sedí na Putina. Nikde jsem neslyšel, že by to spochybnili. Nicméně jako to nejde spochybnit z mého pohledu z toho důvodu, že například se poprvé měl uh, tahle postava toho Noma, toho spasitele, který má sjednotit Slovany, měl poprvé ukázat na tzv. Bengendorském fóru v Petrohradu, což se Vladimír Putin poprvé veřejně tam ukázal. Stejně tak se měl stát prezidentem v roce 2000 a prostě jsou tam další detaily, které jako naprosto jednoznačně odkazují na Vladimíra Putina. Tam jsou záležitosti, které se jeho rodiny. Přesně tak, jeho uh, bratru, bratrů, přesně tak, dvou bratrů, kteří teď abych to neřekl špatně, ale je to nějak, že, že, měli umřít, myslím, mladým, jako si nějak se z toho putinových.